Já jsem moc rád, že mám možnost teď tady v sobotu ráno uvést do funkce ministryně obrany právě Janu Černochovou. Samozřejmě obrana je pro Českou republiku mimořádně důležitá, proto také naše vláda je připravena i ve složité ekonomické rozpočtové situaci dodržet svůj závazek a do roku 2025 vydávat 2% HDP na obranu. Já jsem si ten rezort vybrala. Vybrala jsem si ho a snažila jsem se na jeho složitosti připravovat poměrně dlouhou dobu. Vy z vás, kteří jste moje výroky v minulosti sledovali, tak víte, že jsem velký podporovatel toho, aby modernizace armády České republiky tak nabrala rychlejší tempo. Žijeme v době, která nebude jednoduchá, ať už z těch bezpečnostních hledisek, nebo i z těch ekonomických, ale obrana země je základní atribut každého státu a neměli bychom z této obrany ani o trochu rezignovat.